Já vás všechny moc zdravím, vítejte v tomto videu. A dnešní video je poměrně kontroverzní, protože dneska jdu na výplň rtu. A jdu na takovou věc úplně poprvé a přemýšlela jsem, jestli o tom mám vůbec natáčet video, a nebo to prostě nechat v tajnosti, a stejně to plánuju hodně decentně, takže to když tak ponechat v tom, že by se toho třeba ani nikdo nevšiml. Ale pak jsem si říkala, že přece jenom už je doba trošku jiná a dneska, když se podíváte na influencery, tak dneska každý druhý má něco prostě změněného. Pro mě byly rty celoživotně, nebo nechci to jako nějak dramatizovat, ale vždycky jsem, pokud bych mohla na sobě něco změnit, tak vždycky jsem si říkala, že ty rty bych malinko zvětšila. Nechci nic šíleného, nechci prostě rty, jaký má Kylie Jenner. Chci pořád si zachovat ten tvar, co mají a jak vypadají, ale jenom trošku zvětšit. Ale popravdě nikdy jsem si neřekla, jako tak jo, tak jdu do toho, koupím si to, zavolám si někam, objednám se. Dopokavať jsem nedostala poukaz k Vánocům od mamky, která to věděla celou dobu, že s tím stragluju do jisté míry. A tak si řekla, ať si to prostě vyzkouším. Tím, že jako mně přijde, že zásah do rtu je ze všech věcí, co si na sobě můžete změnit, fakt jako to nejmenší, protože to vyprchá za půl roku. Hezký efekty pryč, potom jako se říká, že tak nějak ještě rok od toho to možná je ještě vidět, ale po roce už absolutně žádný stopy potom. Takže je to úplně jako neinvazivní. Ta tekutina, která se do těch rtů dává, kyselina hyaluronová, tak ona pro tělo není cizí, to znamená, že si ji tam nechá a postupně se vlastně vylučuje. Takže proto to nepovažuji jako velký zásah do těla. Popravdě já sama bych v životě nešla na jiný zásah do těla, nedala bych si plastiku do nosu, nedala ani jako botox, že bych si nechala vyplnit nějakou jinou část těla. Nechci. To už je pro mě takový, že to už se vám ten obličej trošku změní. Na to já nejsem. Ale neodsuzuju to. Tím, jak jako jdu na rty, tak neodsuzuju lidi, co mají nějaký problém sami se sebou a chtějí to změnit. Nevidím na tom nic špatného, každý to máme ve svých rukách. Takže tak, rozhodla jsem se to vlastně říct takhle veřejně, ukázat vám ten proces. Není to žádná spolupráce teda, bohužel, ale bude tam se mnou Honza a strčím mu do ruky kameru, aby něco natočil, a hlavně pak uvidíte před a po. Na to jsem sama strašně zvědavá, na to srovnání, že jako vám pak sem dám sebe takhle a potom sebe po. Což teda počítám s tím, že první den tam prý budou modřiny, takže to asi bude i víc nateklý, než jak to má pak vypadat. Takže to asi natočím spíš třeba zítra, pozítří a tak. No a jdu tam dneska v 3:15, teďkom ještě přijeli sestry do Prahy z Osla, z Norska, takže teďkom jdeme na oběd. Pak v 3:15 jedu do té kliniky. Těším se na to, uvidíme, jaký to bude. My už jsme tady, jdu na to no. Mám tam za zhruba 15 minut bejt. Takže jsme tady radši dřív, kdybychom to náhodou nenašli. No tohle jsou moje přírodní rty, úplně naposled. Na to bylo. Na to čelo. Ale mají stromy. vypadá to takhle. Ale nelekejte se, vůbec se nelekejte, ono to splaskne, ono je to teďko modřina. A tohle je většinou asi ten důvod, proč se všichni leknou, že to vypadá úplně jako šíleně. A ono to i vypadá šíleně, ale popravdě zrcadle se mi to docela líbilo, ale takhle na kameře to je možná trošku moc, ale fakt jako je to modřina, splaskne to. I ta doktorka říkala, ať se neraduju nebo nesmutním, že to splaskne dost výrazně. Takže uvidíme. Já vám pak doma řeknu víc, to jsou úplně prvotní dojmy, ještě pořád jsme jakoby tady. Takže tak. Teďkom přišla domů a už teď mám pocit, že je to, že ta pusa nějaká křivá, když mluvím. A je to trošku, jako budu se s tím asi trošku zžívat. Pardon, že koukám na sebe, ale já jsem tím fascinovaná. Už teď mám pocit, že to splasklo o dost. Ježiš, já tady mám takovej ten, vidíte to, jak je, to mají lidi, co si to přepíchají, že se jim to trošku takhle otáčí. No nic, každopádně mám to asi 3 hodiny, jo, takže pořád je to vlastně dost nateklý. A myslím si, že zítra to bude mnohem menší a pozítří už to jako možná nebude skoro vidět. Každopádně chtěla jsem teď natočit reakci na Bennyho, který jsem si myslela, že neví, že jsem tam právě šla, ale Poli mu to řekla, takže to nešlo. Ale potkala jsem po cestě domů úplně náhodou druhého spolubydlícího Vítka a takhle jsem mu prostě ukázala v obliči a řekla jsem mu, co je na mě jinak. A on to nepoznal. Já vám teďkom, ještě sem hodím teďkom videa jako srovnávání a pak ještě zítra natočím video o srovnávání vlastně jako před a po. Aby jsme to viděli všichni. Jsem sama zvědavá na tohleto video, protože jako jestli je něco, co fakt miluju za content, tak jsou to před a po věci, ať to jsou prostě baráky, nebo to je vaření. Jinak byla jsem v BCD klinik, trošku se divili, nebo hodně se divili, že to chci natáčet a já jsem nějak jako žila v tom, že to není nic divného, že jako buď za A pro památku, a nebo za B jako nějaký influenceři, jako když se podíváte, kolik influencerů má zvětšený rty, jo, a nepřiznávají to. Já bych si nedovedla představit, že já bych takhle začala mluvit do videa a jakože all natural, nikdy jsem neměla lip fillers. Jsou influenceři, na kterých to poznáte, jakože nejen, že poznáte, ale že to jako bije do očí a oni i tak říkají, no tak to tělo se vyvíjí. Ne, ale říkám vám to na rovinu. Je to teda i důvod, proč o tom i natáčím video, nejenom abych jako na Instagramu řekla, aha, mám větší rty, ale spíš, protože je to pro mě ta transparentnost, kterou já chci šířit. Ne jako přirozenost jedna věc a druhá věc je i ta transparentnost o tom. Takže mě byly zuby z toho, je to možný. Já nevím, co jsem říkala. Jo, takže původní myšlenka, že jsem si myslela, že to tam jako párkrát už si některý lidi natočili, ale ta lékařka, u který jsem byla já, tak říkala, že se s tím za svoji 20letou praxi ještě nesetkala, že by tam někdo jako to natáčel. Takže to byla premiéra pro nás, pro obě. A dost to teda bolelo, ono vám to samozřejmě umrtví, ale potom, já jsem ty záběry ani ještě neviděla, takže já nevím, jak to vypadá. Ale je to, že vám to umrtvěj a pak vám to tady píchnou takhle. Když se třeba bojíte jehel a přeskočili jste ty záběry, tak jenom abyste si to dokázali představit, tak to není jako píchnutí, ale je to, že vám projedou tou jehlou až jako sem a pak vám to jako zevnitř a pak vám to takhle dělají píchnutí a postupně takhle výjíždějí z toho rtu. Tady je vidět ještě, vidíte, spich. Jak jsem říkala, měla jsem to teda umrtvený, ale i tak jako to bylo dost nepříjemný. Ale trvalo to chvilku, že jako byla první polovina rtu, pak druhá, pak třetí, pak čtvrtá a pak ještě nějaký jako křivý věci ještě dopichovala. Ale jako, to už pak nebolelo. Nejhorší bylo jako, když se tou injekcí dostala až sem, že jako takhle byla ponořená půlkou, celou injekcí jako mým rtu a pak ho vytahovala. To bylo nejhorší. Jinak máme pořád trošku takový omrtvěný, nevím, jestli to je ještě pořád v pohodě, ale docela ráda bych se najedla. Já jsem pak dostala strašný hlad, takže jsme šli pak do bageterie a popravdě se mi jako nejedlo úplně dobře, nebo jako nechutnalo mi to, protože jako ty rty byly takový. Takže já určitě ještě budu natáčet zítra, jako v rámci tohohle z toho videa, než se mi to tak nějak rozleží v hlavě a uvědomím si věci, které jsem vám chtěla říct. Jinak řeknu vám i cenu. Cena stála, tohleto komplet stálo 8700. Já jsem měla částečně to hrazený od mamky, jsem měla poukaz a zbytek jsem si doplácala sama. Ale strašně se mi to líbí na sobě. Mně se to popravdě prvotní, když jsem se na sebe podívala poprvé, tak to byl šok ve smyslu, panabože, že jako když jsem si dřív třeba přemalovávala rty, jakože konturkou a na to rtěnku, tak to vypadalo jako dost klovnovsky a ta prvotní, ten prvotní pohled na mě vypadal podobně tomu jako mému zkoušení si ty rty úplně přemalovat. Takže to jsem si nejdřív říkala, wow, tak s tímhle teďko budu žít. A ještě tam byl právě ten Honza, který to nemá moc rád, jakýkoliv zásahy do těla. A ten jako v jeden moment prostě, já jsem ještě ani neměla zrcadlo a vůbec jsem neviděla, co se děje na tom mém obličeji, tak jenom takhle jako kulil oči a jako nechtěl úplně jako kroutit hlavou, aby mě nevylekal, ale bylo vidět, že jako je z toho trošku nesvůj. Takže to jsem trošku zaváhala, jestli jako to je dobrý. Já vám zbytek informací natočím zítra, protože už mi trošku zapadá slunce a nechci to natáčet ve tmě. Mě ty rty teďkom strašně natekly. Pane bože. Já jsem teďkom se dlouho nekoukala do zrcadla a volala jsem si s mamkou a s Janem a začaly mě v průběhu toho bolet, nebo jakoby nějak víc jsem o nich věděla, tak jsem si vzala led a trošku jsem si je ledovala. A ačkoliv jsem si je ledovala, tak jsou prostě teďkom takovýhle. Co? No tak tohle, jako tohle, kdyby teďkom viděl Honza, tak to nedá. To je totálně brec. Brec? Já. To je fakt hustý tohle to celý zažívat. Ale takhle to určitě nebude vypadat. Jako nevím, co se stalo, já jsem se právě podívala do zrcadla. A fakt jako jsem se lekla, že jsem si říkala, to je jako zlej sen tohle, co se to stalo, že jako jsem de facto na chvilku i zapomněla, že jako nějaký propíchávání dneska proběhlo. No tak jo, tak tohle je prostě realita toho, jak to vypadá chvilku potom, takže pokud třeba o tom uvažujete, tak doporučuji tohle video zkouknout od začátku až do konce, aby vás nic nepřekvapilo. Já se divím, že to vůbec jako zvládnou ty rty, že jako celý život se žijou v poklidu, hezky jako ve své velikosti a potom prostě Já vás všechny moc zdravím. Dneska je čtvrtek a na rtech jsem byla minulý úterý. To znamená, že dneska je to nějakých 9 dnů. A slibovala jsem, že udělám takovýhle pak ještě nějaký video, nebo jakoby, že budu pokračovat v tom videu po nějaký době, až to bude vlastně mít ten efekt, který to mít má. Já jsem v průběhu tohoto týdne vlastně fotila furt nějaký fotky i videa, abyste viděli, jak to postupně šlo. Ale popravdě jsem to měla ještě docela dost nateklý a měla jsem i etapy, kde se mi to vůbec nelíbilo. A vzhledem k tomu, že tohle video chci mít co nejotevřenější, co to jde, tak vám řeknu i to, že nejsem úplně na 100% spokojená. A to nemyslím s klinikou nebo tak, myslím si, že by mi to udělali všude stejně. Ale asi jsem ještě větší zastánce přírodně vypadajícího vzhledu, než jsem se myslela. Nebo nevím, já vám tady fotky, videa před a po vám tady možná ukazuju teď, nebo to budu ukazovat až potom. Každopádně to srovnání je. Já nevím, já i když se teď koukám na třeba své staré fotky nebo videa, tak jako jo, vidím, že ty rty byly menší a v ní mám ten problém, který jsem s nima měla, ale pak si říkám, jako byla jsem to já. Byla jsem to já, takhle to prostě bylo zamýšlený, ten můj obličej. Někdo si řekne, že to takhle je od Boha, někdo geneticky. Zkrátka byl nějaký přirozený výsledek a ty rty do toho nezapadají. A připadá mi, že mi nesedějí. Vždycky jsem si myslela, že u mě ta genetika prostě udělala chybu a že by mi slušily větší rty, protože jsem měla pocit, že mám moc velký tváře na moje rty a zkrátka jsem si pořád vymýšlela nějaký důvody, proč bych ty větší rty měla mít, ale záleží. Já vám to řeknu, jak to šlo postupně. Úplně ze začátku, ten první den, co jsem je měla, tak jsme šli do Datartu a tam jsme nějak jako zkoušeli foťáky jiných telefonů a Honza, přítel, mě zkusil vyfotit. A já když jsem se na sebe podívala, tak normálně bych řekla jako fuj prostě, jako nefoť mě takhle, když nejsem připravená. Ale takhle, jak jsem prostě měla tu nejistotu vyřešenou, tak se mi ta fotka líbila. Ale to bylo fakt jako prvotní, jako nějaká moje reakce. Potom další dny, tak mi to neskutečně nateklo, to jste viděli. To bylo fakt jako úplně, jsem si jako fakt brec. Jestli znáte brec, tak přesně takový rty jsem měla. To se mi samozřejmě vůbec nelíbilo, ale věděla jsem, že to prostě je jenom reakce na tu kyselinu. Potom další dny, my jsme pak jeli, asi o 4 dny později jsme jeli na festiák, kde se tak nějak jako nestaráte o to, jak vypadáte, a vlastně si jako celkově nějaká sebepéče jde úplně stranou, takže jsem to moc neřešila, ale pokaždý, když jsem se někde viděla, třeba na fotce nebo v zrcadle, tak jsem si řekla, jako to nejsem já, že jako se mi to zase tak tolik nelíbilo. A teďkom teda po těch 9 dnech, tak mám strašně rozporuplný pocity. Je to určitě to, co jsem vždycky chtěla, že jako neměnila bych to, že bych nechtěla bych méně nebo víc té kyseliny. Po té faktický stránce se mi to líbí, ale po takový té emocionální, jestli sama se sebou jsem takhle spokojená a nechala bych si to už navždycky, tak asi ne. Ale pořád ještě to nemá asi úplně jako ten správný tvar. Zkrátka ta kyselina se postupně vstřebává, takže třeba za 2 měsíce se mi to bude líbit, že to bude vypadat jak přirozeně, tak i trošku jako, že budou větší, uvidíme. Ale jsem ráda, že jsem do toho šla, rozhodně toho nelituju, protože i kdyby prostě to vypadalo fakt strašně, tak se to vstřebá, takže úplně v pohodě. Nedokážu říct, jestli na to půjdu znova. V této situaci absolutně nevím. Nevím, jak dlouho tohle bude trvat, protože ta délka efektu je u každého strašně individuální. Ta doktorka mi říkala, že je to dokonce jako někdo to má jenom 3 měsíce, někdo to má rok, takže strašně široký interval, takže nevím. Tak já ohledně rtů a zvětšení rtů a všechno tohleto, nebo vlastně i celkově témat plastik a těchto věcí chystám Q&A, protože si myslím, že nedokážu pokryt potenciální otázky, které k tomu máte. Takže na Instagram vám dám vědět, jestli máte nějaké otázky ohledně těch rtů, a zároveň to bude už i takový pro mě upevňující video v tom, jestli se mi to fakt líbí nebo ne, protože pořád je to pro mě čerství a pořád mám pocit, že jako ty rty, že jako jsou těžší, nebo jako ne, že by se mi hůř mluvilo, ale cítím tam něco cizího. Takže je to, ještě si to nesedlo zkrátka po všech stránkách. Nesedlo si to po té jako emoční stránce, taky po té fyzické. Takže je to pořád ještě nový. Každopádně tohle video jsem, jako tenhle zbytek videa jsem chtěla natočit z toho důvodu, abyste viděli, jak to vypadá po tom týdnu. To je doba, kdy už by to mělo tak nějak jako vypadat jako ten kýžený výsledek. Takže takhle to vypadá. Sem vám teďkom dám fotky a videa před a po, abyste si to mohli porovnat a po případě si třeba říct, jestli je to něco, co byste chtěli, anebo naopak, jako tohle absolutně není vaše věc. Tak jo, takže já to jdu natočit a to je všechno k tomu videu. Do komentářů mi můžete napsat, co si o tom myslíte, jestli byste do toho šli, anebo ne. A doufám, že mě za tohle se nebudete soudit, protože já na jednu stranu jsem rozhodně byla vždycky taková, že přirozenost, víte, že se nemaluju, že mám nejradši i ostatní lidi, když jako vidím tu jejich skutečnou tvář, strukturu obličeje a ne to, jak si ji namalujou. Ale jako neháním to, když se rádi malujete, sluší vám to, baví vás to, tak úplně v pohodě. Ale mám fakt ráda přirozenost. Takže to vlastně může být i docela šok, jako tohle rozhodnutí. Ale chtěla jsem si to vyzkoušet. Tak jo, takže to je všechno k tomu videu. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Pa!